Tak pánové, aktivity určitě znáte, ale tipnu si, že v hokejové verzi jste je ještě nehráli. Tomáš vybere 9 kartiček a rozdělí je podle kategorií kreslení, pantomima a slovní popis. Jarda bude hádat a pak se prohodíte. Tak jdeme na to. Budu to vědět. Můžu si ty, no. To nejde. Tak jo, tak můžem. Háďaš mít. Mhm. Teďka můžu dát ten slovní popis. Běhá po ochozech, fotí se maskot s dětma. Jo. Když vyhraješ ne kanadský bodování, ani ne asistence, ale to třetí, když dáš hodně gólů, tak máš nejvíc čeho? Plusový bodu. Gólů, když dáš hodně, tak máš nejvíc. Gólů? Tak. A dostaneš korunu na hlavu, tak je to. Králstřelce. Jo. Trošku směřování jenom, ale ty jsi mě ukrytil sně, hele. Tohle máme za 2 vteřiny, jo. Jo. Co máme tady v té, tady v tom kyně, co děláme? Meetingy. A jak se tomu říká jinak? Týmová porada. A ještě to druhé slovo je dobře a to první, to koukáme na to. Videoporada. Jo. Tohle nemůžeme dělat, fakt. To nejde. Sekání. Jo. No a jdem kreslit. Ty vole. Ty vole, tady to ne. To taky ne. To je osobnost tady to se. Jo. Lukáš Derner. Jo. Modrá lajna, nevím. Obránce vyváží puk. Obránce vyváží puk a dává gól, nebo já nevím. Vlastní gól. Jo, no jo. Dej tam to kreslení. Jo, ne, dám tohle teď. Jo? Tak jdem na to. Teďka mi to napadlo. Rukavice, no. Sundávač si rukavice. Jak na rukavice. Jo. Kreslení, poslední za bod. Tohle je možná ještě horší než ten sušák. Kváča. Kolman. Čísla, vole, soupiska. Časomíra, něco s časomírou. Odpočet času. Počkej, 2x1/3. Jo, komerční pauza. Jo. Dobře ty, dobře jsi to dělal. Můžu jít na to, jo? To je jasný. Já jsem spokojený. Jo, pohoda. Mm. Tak pojď. Takže začneme pantomimou. Jan Kolašák. Přesně. Velký uši. Jo. Dudák. Meďa. Jo. Petr Nedvěd. Slovní popis teda. Když jsme vyhráli na Gano, tak tam byla nějaká osobnost, která nám to zařídila. Jágr, Růžička, Svoboda. Ještě pokračuj. Schleiger, Hašek. Hašek. Jmenuji Hašek. Když hraješ už od 4. zápasu nebo od 5. zápasu hraješ prodloužení, tak se tomu říká dodá gól. Tak náhlá smrt. Ano. Máš branku a když puk letí nahoru, tak se tomu nějak říká. Střela. Mhm. Střela na branku? Ne. Jde to do brány, ale jde nahoru jakoby. Pod víko? Střela pod víko. Kreslení. Za 2. Tak pojď, to se těším. Zatím, já to bude tam něco ještě. 1. května. To je sluníčko. Konec smlouvy. Lavička. Auto. 25. Tak to je 50 dohromady. Jo, letní příprava? Jo. Dobrý. Uf. Těžký dovolo letní přípravu. Hřiště, 3/1. Kejvej hlavu, aspoň jsem blízko. Hřiště. Samostatný nájezd. Nájezdy tam je napsáno, tak samostatný nájezd se počítá, ne? To ví, že jo. No. Mu ani mu to neříkej. Neví, co tam je, že jo. Že já vlastně můžu jíst cokoliv, řekneš, že to je pravda, když není, a nám to uzná. Fanoušci, rozhodčí, časoměřič, časomíra, videokouč.
Video rozhodčí. Challenge. Go. Jo. Jo! Rozhodčí. Rozhodčí ukazuje, hrajte dál. Držování hry. Jo! Pojď! Ty vole! Olej počet. Držování hry a doslova.